První roky nové církve jako by chtěli potvrdit staletími ověřený poznatek, že každé nové boží dílo je vždy ve své konkrétní podobě poznamenáno hříšností lidí, s nimiž Pán Bůh jedná. V červnu roku 1881 oslavilo mladé společenství Svobodné církve reformované první rok své samostatné existence. Za toto období vyrostlo z 12 na 63 členů. V roce 1881 ale došlo také k několika změnám, jež nesporně negativně ovlivnily další vývoj. Předně se Schauflerovi vrátili zpět do Ameriky, protože Klára Schauflerová těžce onemocněla a také později v roce 1883 zemřela. Na podzim pak zemřela Nelly Clarková, což byla další velká ztráta. A Jindřich Novotný, hlavní český spolupracovník misie, odjel na roční studia do Skotska. Břímě kázání tak spočívalo především na Adamsovi, ale jeho služba nesla dobré ovoce a mnozí rostli do dospělosti ve víře. Misionář v té době ale již také plánoval návrat. Alois Adloff v knize Nástin dějin svobodných církví křesťanských jako důvod zmiňuje neurovnanost jeho rodinných poměrů. V květnu roku 1882 také skutečně odjel. Do popředí vystoupil vrátivší se Jindřich Novotný, který se snažil dostat mladé společenství pod svou kontrolu. Jeho osobní ctižádost, zdůrazňování autority i skutečnost, že si kolem sebe budoval okruh svých stoupenců, byly patrně hlavními zdroji vnitřního rozdělení. Bolestnou situaci navíc posílala i některá nemoudrá rozhodnutí vedení sboru. Ovdovělý Albert Warren Clark se chystal znovu oženit a měl v plánu po svatbě odjet na půl roku do Spojených států. Za této situace bylo třeba hledat náhradu ve vedení sboru. Vedení misie se měl dočasně ujmout doktor Pomeroy. Přestože již panovalo vnímatelné napětí, byli Novotný společně s Josefem Kučerkou navrženi k ordinaci s tím, že se stanou výpomocnými faráři. V březnu roku 1884 byl Novotný za mezinárodní účasti skutečně ordinován. Druhý kandidát neuspěl. Již při zkoušce se při něm projevily známky náboženské pomatenosti. 2 týdny po ordinaci Clark s manželkou odjeli do Ameriky a nastalo patrně nejsmutnější a nejtěžší období. Novotný se stále ostřeji vyhraňoval proti svým oponentům, s doktorem Pomeroyem se velmi často dostávali do otevřených sporů a konflikt byl zjevný i přátelům mimo církev. Rozklad dostoupil svého vrcholu. Když se pak Clark v říjnu 1884 vrátil, musel sáhnout k razantním opatřením. Propustil Novotného z misijní služby. Nabídku, aby pracoval v Americe, Jindřich Novotný nepřijal a záhy oznámil vytvoření samostatného sboru. Následovalo ho ale jen 9 členů, z nichž někteří se vrátili zpět poté, co se Novotný stal baptistou. Z krize se společenství dlouho vzpamatovávalo, až nástup Aloise Adloffa na podzim roku 1886 přinesl obrat k uzdravení. Pán Bůh totiž svoje dílo neopouští. Jeho milost je větší než hřích